Gině, že to není nové a nevyzkoušené balení. Ah, nebojte, kolego, nejsem chyrejší. Vězte, že jedna z divadelních povir říká, že před premiérou by se v žádném případě neměla používat nová líčidla. Ta Lertinka už se tady nějaký pátek válí, takže všechno je v naprostém pořádku. V našem lexikonu jsme u písmena L, ale protože ku podivu tahle litera je málo zastoupená, mrkneme se i na M. Tajemné M. Mrk, mrk. Lávka je úzký příčný můstek nad jevištěm. Nebo hledištěm. Na lávce bývají zavěšeny reflektory nebo reproduktory. Jak se v divadle říká, světla a bedny. Co k tomu mám říci, když se mě takhle ptáš? Ne, Vlaďko, prosím tě, tohle to říkej do lidí. A co, když nebudou reagovat? A to se neboj, že nebudou reagovat, hlavně, aby ti věřili. Dobře. Řekne-li se v divadle lidi, myslí se tím jedině a výhradně obecenstvo, diváci, tedy návštěvníci divadla. Jako bychom my tady uvnitř nebyli lidi, nebo co? Lidi jsou prostě osoby, které mají lupen. Čili vstupenku. Třeba do lóže. Ovšem u nás v divadle lóže, oddělené prostory pro menší počet diváků, nemáme. Jen vpředu 4 technické. Lóže. Takže pojďme raději na písmeno M. Varuj se Macduffa, varuj se pána z Fifu. Macbethe, Macbethe, buď nelítostný, tvrdý, povznesený nad lidskou slabost. Kdo je zrozen z ženy, nemá dost sil, aby ti ublížil. Buď hrdý, odvážný a silný jako lev. Zrádci a spiklenci, nestojí za tvůj hněv. Nebudeš poražen. Svou moc máš zajištěnu, dokud birnamský les nedojde k Dancinem. Co zkoušíte? Macbetha. Ne, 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 co děláš? Zejména v anglicky mluvících zemích je populární pověra, že název téhle Shakespeareovy tragédie o moci chtivosti a vražedné ctižádosti se nesmí na jevišti vyslovit, pouze přímo ve hře jako součást textu. Jinak totiž nešťastník přivolá na divadlo kletbu. Může výraz od M různě opisovat. Nejčastěji se říká skotská hra. Naštěstí je možné se z kletby vysvobodit, pokud dotyčný vyběhne před divadlo, třikrát se otočí, odplivne si, zakleje, zaklepe na dveře a znovu vstoupí. Hoj, hoj, sakra práce! Pojď, příště to nebude se toho opakovat, že ne tohle. Tak, co zkoušíte? Skotskou hru. Takže nikdy na jevišti nevyslovujte Macbeth. Himmel, Herrgott, Kruzifix! Ležel pod vypáčeným oknem, kterým se vrah dostal dovnitř, aby zabil Charlese. To je hrozné.
musím ten kapesník důkladně prozkoumat. Obratné provádění nějaké činnosti bez vnitřního zapálení má v divadle své pojmenování. Macha. Z německého machen, udělat. Mach. Šat. Krá, krá, krá! Krásné dobré ráno, kam máš namířeno? Krá, krá, krá! Krásné dítě. Teda, Viktore, ten Havran, to je prostě tvůj majstrštyk. Ale když se k obratnosti přidá i vnitřní náboj, může z toho být opravdový majstrštyk. Z německého majstr, mistrovský a štyk, kousek. Krá, krá, krá! Řekni mi, Cecile, kdo si myslíš, že podle tebe zabil Charles? Stop, stop! Terezo, prosím tě, co tu děláš? Proč chodíš takhle? Co to je za maníru? No, teď mám chodit jako láň. Jako láň? No. Tohle spíš byla jako volavka. Něco mezi volavkou a želvou. Prostě choď normálně. Jedem. Maníra je nepřirozený, mechanicky naučený herecký projev. Říká se mu též šuplík. Jsem zahradník Artur. Když herec maluje tlustým štětcem, znamená to, že poněkud přehání a že svou postavu přehrává. Tohle to je nejhorší večer v životě nás všech! A naopak, když herec, zejména při zkouškách, šetří hlas, tělo nebo energii, říkáme, že jen markíruje. Můžeme to jenom markírovat, že jo? Jo. Díky. A ne. Jako přijdem, vytáme se, tak moc si potočím, tak se dostaví, jako udělá, jakože to bolí a nic. Další pěkná německá stopa v české divadelní hantýrce. Markieren znamená německy předstírat. Naopak francouzská stopa v oficiální divadelní terminologii je výraz mizanscéna. V češtině je mizanscéna v podstatě ekvivalentem již objasněného pojmu aranžmá, tedy významotvorné rozmístění věcí a osob na scéně. Ovšem ve francouzském prostředí mise en scène znamená doslova inscenování, čili režie. Macbethe! Co je to za skřínku, že tak o ní běží? Já jsem si říkal, Jindro, že teďka by to bylo taková super příležitost k tomu, že by ten starší bratr vlastně najednou zase vyrost, zase byl jako vyšší. A že by se vlastně proměnila tady, že ten mladší brácha by se začal tak jako ohejbat a začal snižovat, ten starší brácha by vyrostl. Protože když byl mladý, že jo, tak měl takový zvláštní vztah, že samozřejmě ten starší ho jako šikanoval. A ten mladší brácha má v sobě furt takový komplex vanicnosti, takže vždycky, když se stane něco takového, kdy jako on by mohl už mít zodpovědnost, no, ale nemá ji, protože ten starší brácha zase tam je a zase se mu vrátí v hlavě vlastně jeho myšlenky. A tak vždycky ten vztah vlastně se vrátí do toho jejich mládí, dokud si to sobě nevěří. Co myslíš? Moc mluvíš. Pojďme zkoušet. Moc mluvit znamená pouštět se do zbytečných úvah na místo zkoušení. V divadle totiž, co neprojde ohněm důkladné a opakované zkoušky a neukáže se, že funguje, můžete tak akorát napsat do programu. Ale to už je písmeno N a o tom až zase příště. Divadlo, divadlo, divadlo. Divadlo.